Čau, tady Adam ze skupiny Hijacks a jsem moc rád, že si mě skupina Skamafutra vybrala k tomu, abych jí popřál k jejímu 20. výročí. Tak hodně štěstí, zdraví a hlavně té hudební zábavy a snad se brzo potkáme na nějakém společném pódiu. Čau. Tak zdravím z Kamafutru, chtěl bych popřát všechno nejlepší k 20letému výročí. Zdravím Honzu nahoru a přeju minimálně dalších 20 let do takové veselé, taneční a energické hudby, kterou děláte, takže všecko nejlepší. Kamafutra jako 20 let, jo. Hlavně se nezapojete pořádně na futrovat. Zdar, muzikantská rodino. Dozvěděl jsem se, že známá kapela z Kamafutra slaví 20. výročí. Je krásné, že kluci vydrželi tak dlouho spolu hrát a jsme rádi, že jsme i na nějaké akci u nich byli. Zkontrolovali je, viděli a musím říct, že hrajou výborně, moc se nám to líbilo. Pavlína to může dosvědčit a kdyby náhodou vás to přestalo bavit a zdálo se vám, že už vás to sere, to hraní kluci, tak já i pro naši kapelu mám tady hajzl papíru připraveného dost. Klidně se zastavte, ale radši nechoďte a hrajte. Milá z Kamafutro, přeju ti do dalších let hodně štěstí a posílám hodně bublinek. Tak, zdravíme kamarády ze Skamafutry, hoši, krásné výročí, přejeme vám hodně dobré muziky, užijte si to, oslavte to a my vám přejem... No všecko! Nejlepší! K narozeninám přeju foci! Zdar z Kamafutrané, lajků zdraví a nemocní a hlavně výšují ke krásnému 20. výročí této legendy ze Strážnice. Přejeme ještě jednou tolik a snad se brzo uvidíme, aby jsme vám mohli popřát. Z Kamafutra. Zdar! Tak, zdravíme kamarády z Kamafutry. Ahoj. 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 A k tomu 20. výročí vám přejeme spoustu krásných čistých tónů. Ať vám to hraje, kamarádi. Čau. Řekneš všechno nejlepší? Loty? Bude zima, bude mráz, dobře. Tohle je pro kapelu z Kamafutra k 20. narozeninám. Tak začni, Loty, začni. Zdení, musíš to zachránit, prosím tě. Oni už mají 20 let, Lotynko, to je 10krát víc to ty. A máš 2? Jo. A to je o polovinu méně než my? Máš papouška, že? Já už odám do tečáku. No a tady Lotynka dělá to, co jí baví, už 2 roky a z Kamafutra už to dělá 20 let. Není to krásný? Jo, fandíme jim. Je to krásný, fandíme jim, děkujeme za veškerou podporu, za veškeré písně. A 23. července zahrají tady ve Veselí. Na Panském dvoře. A ve Strážnici taky někde hrajou. 24. srpna. To je chviličku po mých narozeninách. Paráda. Tak všechno nejlepší. Všechno nejlepší z Kamafutro a zdarit. Ahoj. No, 20 a z Kama, z Lůky, ne. Počkaj. To je 3. Tak za dalších 20. Dobrý den, ahoj. Již tuto středu 23. července v těchto místech na Panském dvoře ve Veselí nad Moravou zahraje koncert z Kamafutra. Místní funky legenda, která slaví 20 let na scéně. Velmi zveme. Doražte. Čau Kamafutráci, zdravím vás ve vašem super nádherném tričku. Doufám, že takových vašich fanoušků v takových tričkách bude hafl i v dalších aspoň 30 letech, protože teď jsem viděla plakát Katapult 50. Prošli jste si ponorkou, prošli jste si ztrátama. Zvládli jste to skvěle, já myslím, že to dáte. Držím palce, mějte se krásně a užijte si ty narozeniny. Ahoj, tady Pavel z Besedí.
Přeju všem kamarádům ze skupiny Skamafutra vše nejlepší k jejich 20letému výročí a přeju minimálně dalších 20 let a přeju jim taky, aby pořád rozdávali tolik radosti a tak ta muzika je bavila tolik, jak je to baví doposud. Tak čau. Čau, zdravím všechny příznivce stylu ska, který nevznikl v 60. letech na Jamajce, ale vznikl na Moravě, kousek Litenčic, malebné výšce, Skavsko, dnes tam sídlí hnutí Háre Kršna. A tento styl hraje skupina Skamafutra. Ti, kteří neví, co to je především v Čechách, je to něco jako Odkud jsou zárubně. Takže Skamafutra. Banda ska, skafander, SK. To je to kolo. Čau. Zdravím kapelu Skamafutra a chtěla bych ji popřát k letošním 20. zrozeninám. Ať to stále dobře hraje, ať mají spoustu krásných nápadů, ať mají vyprodané sály a ať jim to hraje minimálně ještě alespoň 2x20 let. Kluci, jste úžasní. Ahoj. Ahoj. No, chtěli bychom tady s kapelou Miles the House pozdravit Skamafutru k jejímu 20. výročí a popřát hodně štěstí v hudebním světě. Děkujem. Zdraví vás, přátelé. Rád bych touto cestou pozdravil členy kapely, skvělé kapely, skáčkové kapely Skamafutra, páč jsem se dozvěděl, že letos slaví 20 let od svého založení. A to už je teda moc hezký číslo. Takže, přátelé, Skamafutra, do ty minimálně další 20 vám přeju jenom super tóny, přízeň fanoušků, nádherné skladby a jak se u nás umělců říká, zlomte vás. Ať vám to funguje. Mějte se. Čau. Skama jsou ty dveře, skama jsou ty dveře, a co se jima otvírá, skama jsou ty dveře, skama jsou ty dveře, a co se jima otvírá, všechno nejlepší, Skamafutro. Skamafutra 20 rokov, rozjívala byla bokou, žila vám plné sály, ale jak sa vám domali, prebudeme festivaly, aby sme tam spolu hrali. Všetko najlepšie 20. výročiu. Žela výkvet. Kluci a děvčico ze Skamafutry, já vám přeju k vašemu 20letému výročí jen to nejlepší. Jsem moc ráda, že nám všem předáváte pozitivní energii, vaši hudbu. Jste prostě nejlepší, když si vzpomenu na koncerty, je to spousta pozitivní energie, krásné hudby a hlavně plno bublinek. Mám vás ráda, posílám srdíčko a jste nejlepší. Skama jsou ty futra. Dobrý, prosím vás, nevíte Skamasutra? Dobrý, prosím vás, ne, nevíte Skama, že jsou ty futra? Halo, dobrý, prosím vás, nevíte Skama, že jsou ty futra? Dobrý, no ptám se vás, Skama jsou futra. Ty prosím tě, já už to nemůžu poslouchat, Skama jsou ty futra, on ze dveří, ne? Jo, ze dveří. No, ze dveří, Všecko nejlepší Skamafutře k 20 rokám.
Jo, Skamafutra, jo, nemůžu se dočkat. Jo. Já jdu taky na koncert. Tohle hudbu budu poslouchat až do smrti, jo. Všechny písničky pořád dokola. Rychle. Kvůli koncertu jsem přiletěl z jiné galaxie. Už tam budu. Dobrý den, tady Carnage. Nechal jsem si dát paruku, abych vypadal dobře na koncertě. Všichni na ten koncert chcou jít. A já samozřejmě taky. Lim bim bilim bam bam, lam bam haram bam. Juhu. Už asi měsíc, žádná lumpárna, krásný začátek léta. Lim bim bilim bam bam. Že by Skamafutra? Skama to pro boha hraje. Čau, kámo, proč si zpíváš písničku? Bude přece koncert. Připravím si Bitmobil a jedu taky. Super.